za hodinu už tady vůbec nemusí nic být, ono totiž docela rychle mizne. Domácí sušenky, bábovky i ukrajinské speciality. To vše napekli dobrovolníci z řad studentů i zaměstnanců ekonomicko-správní fakulty. Ti, kterým zachutnalo, pak mohli přispět na pomoc Ukrajině. Je zapotřebí se zamyslet, jestli jako komunita můžeme vyslat nějaký signál. Proto mě napadla právě tato myšlenka dobročinného bufetu. Máme tady zhruba 60 příspěvků. Napříč celou fakultou se našli dobrovolníci, kteří nás podporují a kteří přiložili ruku k dílu. Na ekonomicko-správní fakultě teď nově studuje zhruba 20 Ukrajinců, kteří před válkou utekli. I jim chce fakulta pomoct. Já nejsem moc šikovný, ale mám naštěstí dceru, která se chopila téhle příležitosti a přispěli jsme tady kukýskama s ukrajinskou vlaječkou. Fakulta vyjádřila ochotu přijmout nejméně 40 a možná i více studentů podle toho, jak bude potřeba. Dobročinný bufet byl otevřený od 10 do 14.30 a studenti přinášeli další sladkosti i v průběhu dne. Takto přispět se rozhodli například i studenti Eduard a David. Dozvěděli jsme se to jako studenti cez mail, který přišel, a tak jsme se rozhodli, že urobíme něco a přijdeme určitě podporit tuto akci. Upekli jsme čučoriedkové mafiny. Ak bude něco vyzerat lepší jako tyto naše mafiny, tak určitě si koupíme něco. Foaje fakulty bylo po celou dobu akce zaplněno studenty. Dobročinný bufet se jim osvědčil už před covidem, uspořádali tu sbírky na podporu 3 dalších neziskových organizací. Celkem tu lidé na podporu Ukrajiny přispěli téměř 36 tisíc korun. Vybraná částka bude následně partnerem fakulty firmou Noark zdvojnásobena a zaslána na univerzitní účet pomoci. Pro Muni TV Jakub Doubek a Natálie Nečasová.